Ahoj, to jsou Chozemci, je tady Jenny, Griffin a je tady i Nikki. A dneska jsme se rozhodli vám odpovědět na nějaké otázky, na které se sice nikdo neptá, protože vy se ptáte na kraviny a furt dokola, ale já jsem si ty otázky našla na jedné internetové stránce, tak si jdeme zodpovědět. Našla jsem si spoustu otázek a spoustu kategorií. A kategorie, kterou jsem si vybrala, je naše minulost. Jak společná, tak minulost každého z nás osobně. Je tady 15 otázek. Mm-hmm. Přemýšlím, jestli budeme odpovídat na všech 15, nebo nějaký přeskočíme, nebo se k tomu vyjádříme jenom nějak jednoslovně třeba. Dobře. Tak jo, asi to nebudeme zdržovat a já ti přečtu otázku číslo 1. Odpovíš na ní první a pak já. Otázka první tady je, kdo byl vaší první láskou a jakcí byli? Takže otázka pro oba. Tak moje první láska, jakoby asi se to dá počítat, jako že to byla moje první láska. Jako je to vztah nebo to něco? No láska. No. Tak to bylo asi od 14 let a trvalo to asi do 15. A byla to Evelina, protože jakoby... ona se mnou hodně trávila čas a tak, a takže prostě tak. Byla to jako, už to není ani moje kamarádka, nic, ale podváděla mě a nebylo to moc prýma, takže tak. Aha. A to rovno je i druhá otázka, jestli jste někdy byli podvedeni. Ano. Takže ano, byl. A takže Niky, otázku číslo 1 odpověděla i na otázku číslo 2, což je smutný, neboť to byla první láska. Tak, kdo byl vaší první láskou verze Jenny? Já o tom přemýšlím, protože já jsem jednou byla, když mi bylo nějakých 16-17, zblázněná do jednoho kluka, protože prostě to byl jediný kluk, co se mnou bavil. Mám nezavřít okna? Ne, už bude snad ticho. Já když mi bylo nějak 15, 16, 17, nějak tak. Tak jsem byla zblázněná do jednoho kluka, ale jenom kvůli tomu, že on jediný se mnou bavil, protože já procházela tou tranzicí a prostě já do něj byla hotová, on do mě ne a bylo to takový strašně jednostranný, ale spíš bych to přiřadila k tomu, že já jsem hraničář. Já zavřu okna. Tak jo, to bylo lepší. Takže moje první láska tak nebyla úplně první láska, spíš to bylo oblíbená osoba, protože to mají často hraničáři, že si někoho vyberou a já jsem do něj strhala strašně peněz, on se do mě půjčil strašně peněz a dělala jsem mu prostě takhle blbce. A když jsme u druhé otázky, nebo ti už si odpověděl, že jsi byl podváděný, tak já, jelikož jsem neměla moc vztahu, tak na to nikdy nedošlo, protože nikdy jsem... Ale zatím je to prášť. Takže já podvedena nebyla. Jak se můžeš být tak jistá? Ale Niky, já tě zbiju, přestaň. Niky, jak se podíval, to co říkala? Já ho zbije. Já se o něj bojím. No já se o tebe bojím. No. Otázka číslo 3. Podvedli jste někdy někoho? Ne. Ne. Mm-mm. Bez komentáře. Ne, dělám si prdel. Ne, nikdo jsem nikoho nepodvedla. Otázka... Podvedla nebo ne? No nepodvedla. OK. Číslo 4. Já jsem si to chtěla takhle škrtat, teď víme, kde jsme. Otázka číslo 4. Jsi ještě v kontaktu s nějakým ze svých kamarádů z dětství? No, asi ne. Ne? Z dětství? Asi ne. No... Co se počítá kurva jako dětství? Nevím, první třída. No, tak jako občas si napíšu s jednou spolužačkou, ale... Ale to úplně jako není, jako že... Já mám kamarádku, s kterou jsem chodila do školy od přípravky a její přítelkyně tatérka a dělala mi nějaké tetování, takže možná, jestli se tohle dá brát, tak jakoby v kontaktu jsme. Ale jako nepíšem si nebo no, tak. No to nejste v kontaktu. Ale tetovala mi před několika lety. No tak to nejseš už, ale v kontaktu. No tak. Takže prostě nejsme s nikým v kontaktu. Asi ne, no.
jenom s kamarádama tak nějak od puberty. A víš. Mm-hmm. Tak jo. Otázka číslo 5. Měl jsi pozitivní zkušenost ze střední školy? Jedno velký, velikánský, velký, tlustý, macatý, úplně žilnatý, ne. Škodovali mě, byli na mě hnusný, misgendrovali mě. Jako pár kamarádů jsem tam měla, ale já jsem byla vždycky středem šikany. Buď za tloušku, pak za transexualitu. Jakoby, co se týká jakože spolužáků, tak ty byly jakože v pohodě, jako úplně, jakože fakt dobrý. Ale jakože co se týče jakoby kantora, jednoho konkrétního, tak to bylo špatný. Takže jako jo, jako dobrý kolektiv jsme měli ve třídě nebo něco, ale nevím, no. Asi by jsem se tam už jako nevrátil do té doby. Furt mám noční můry, že se zbudím a musím jít do školy. Vždycky, když mi zazvoní budík, tak já úplně šílená, že já nechci do školy. Takže ne, prostě škola špatná. Tady je otázka, jaké bylo první album, které jsi kdy vlastnil? Podle mě to je hudební album. Mhm, asi jo. A moje první album byl Maxim Turbulence. Jaj, moje bylo asi Dáda Patrasová úplně v dětství. Pak později One Direction. My jsme si vždycky vypalovali na CDčka věci, takže, ale tohle to jsme měli. To já vím, že Dádu jsem měla asi Ohrigoš. Takže, tak. Získal jsi někdy cenu za sport? Otázka číslo 7. Já ano. Jo. My jsme vyhráli florbal, druhé místo. Fotbal. A pak ještě myslím si, že na atletice ve škole jsme měli. Já jsem byl hodně takový sportovní typ. Já vůbec, já nikdy nic. Takže ona nic a... Nikdy jo. Já byla tlustý dítě, to musíte pochopit. Jak jsem po tobě hodil ten štrmelý cymbal, to si dostala cenu za sport. No ty vole. Jen protože on mluvil a já prostě ADHD a já jsem se koukala prostě, co se kde mi hnadnou. Míč do obličeje. A nebo to byl míč na basket, já nevím už. Ale bylo to těžký, ale ne moc těžký. Mene cymbal, to by mi asi urazilo hlavu, ale byl asi spíš míč na basket, byl myslím, já nevím, ale bylo to těžký. Nebo to žádný malý balónek. Mm-hmm. Otázka číslo 8. Jak se cítíte se svými bývalými? No. Já na to odpovím, že nějak, já s žádným nejsem v kontaktu. Já už taky nejsem s žádným v kontaktu, takže jakoby nemám jakoby co odpovědět, takže tak. Jen Niky, jednou jsme jeli do centrálu a tam nějaký kluk na přechodu a Niky úplně je tak čumné. A já, Niky, mám se srazlo mýho ex. A to byl tak jediný kontakt za poslední roky. A to jsme spolu chodili také asi jenom 2 týdny. To je smutný. Tak jo, jakou nejodvážnější věc jsi zatím udělal? Šel jsem do televize. Je, to moc nebylo jako odvážnou věc, ale jestli pro tebe samozřejmě. Já nevím, já to nějak, nějak neměřím takhle, že to co je odvážný nebo ne. Já jsem jednou se zhoupla po lanu přes křoví a pustila se a skočila do vody. Ale pro mě to bylo, když jsem byla hubená, to už jsem prostě zhubla, když jsem poprvé začala takhle dělat nějaké sportovní aktivity. Teď jsem se na to vzpomněl. My jsme v Turnově chodili ven a tam jsou dolánky a tam je jízera. A tam je takovej most pro pěší a pro cyklisty a my jsme z něho skákali do té jezery. A když se to dozvěděla moje máma, tak tam je tak seřvala, že mi řekla, tam můžou být nějaký kameny, ty nevíš, jak je to hluboký. A tohleto, no. A skákali jsme do té jezery z toho mostu. A já určitě mám taky něco odvážnějšího, jenom si nespomenu, nevím. No, nevíš. Prostě asi taky to skočení do té. Ale nevím, to takový basic, to tam dělal každý, ale pro mě to byla velká věc. Ale já jsem nikdy nesportovala, jediný sport, co jsem kdy v životě měla, tak bylo jenom plavání a spojit to s vodou, ale... Nevím. Změnila jsem si pohlaví. Můžete popsat, jaké bylo vaše první zlomené srdce? Tvoje. No tvoje, pokud. A tvoje? No moje, Ježíši Kriste. Ježíši Kriste. A já kráva, já jsem se debil zamilovala. A já úplně jsem přes tu neviděla, já neviděla, necítila. Nebože, já jsem se odstěhovala z Mostu do Olomouce. Já úplně natěšená,
že týpek mě bude mít rád, že to mezi náma jiskří. On pak na mě úplně laškovně. Já ti řeknu tajemství, jo, já úplně, je to tady, je to tady. A on na mě, já mám přítela, jsem gay a já. A normálně, úplně, tady něco prasklo, slyšela jsem a jenom. To bylo mi srdce, tady je. No. Já možná asi tohle, no. Ale jsem se přesto dostala, zjistila jsem, že not my type. A tvoje? Moje? Nevím, nechci o tom mluvit. On to nevím, tak musím říkat jména, nebo jenom. Nebudu říkat jména, to bych si ani nedovolil. Ale jakože opravdově zlomený srdce, tak to bylo, že jsem měl fakt jako hodně, hodně moc někoho rád. A jakoby udělal bych pro něj první, poslední všechno, ale pravděpodobně tomu člověku to nestačilo. A tak mě jako ten člověk jakože opustil a to mě jako hodně zlomilo srdce. Ale pak jsem se později jakoby od toho člověka dozvěděl, a to už jako hodně později, že mě vlastně opustil kvůli tomu, že nevěděl, co chce a že nevěděl, jak řešit problémy. A to už bylo pozdě, protože já jsem měl nový vztah a ona taky, takže tak. Povědomí řekneš, o koho šlo. 11. Čemu jste ve vztazích věřili, ale už to neděláte? Přemýšlím, jak je to myšleno. Čemu jste ve vztazích věřili? Já to asi chápu. A tak povídej. Právě, že taková ta přehnaná starost, to byla asi moje chyba, kterou jsem právě že dělal v tom vztahu, jakoby kde jsem měl zlomený to srdce, že když se jako přehnaně o někoho staráte, tak jako druhýmu to začne líst na nervy třeba, jakože to, a to už nedělám a tak, a že se jakoby někomu nezavděčíš to taky. Já jsem si dřív myslela, že prostě musíte být furt v kontaktu a mít takový ty vynucený jakoby konverzace, že nemám ti co říct, ale tak ti prostě napíšu a jak se máš a co děláš a tak a prostě jakoby takový to ta povinnost jakoby dávat si o sobě vědět prostě každou třeba půl hodinu nebo tak. Já vím, ale je to prostě takový jakože ohlášení, jakože pořád spolu chodíme v pohu, jo, tak já ti píšu. Víš, jakoby, že prostě si napíšete, když chcete, nebo když se něco děje, nebo když máte důvod si napsat, ale nejenom tak, aby třeba, nevím. A určitě je spousta věcí, ale já jsem dělala spoustu špatných věcí, ale už je nedělám, a není to jako něco, čemu jsem přímo vyloženě věřila, že to musí být pro vztah. Asi tak. Otázka číslo 12. Byl jsi na střední škole populární? Nejsem v Americe, takže... Asi spíš ne. Já jsem vždycky chtěla být roztleskávačka, ale byla jsem tlustá a klub, takže... A navíc my je tady nemáme v Česku. Naše střední školy v České republice jsou 20 let před opicema. Jo. Tady je to takový... Ale jsou i někdy populární, jakoby... Jo, tak jako oblíbenec, jakoby ve škole, nebo prostě ve třídě, nebo něco takového. I když jsem točila na internet pak a tak, tak jakoby mě znali, ale spíš tam špatným. A pak, když jsem začala hubnout, tak se mi začala mluvit, že hele, jak to dělá, vypadá nějak líp. A už začali tolerovat i ten můj ženský rod a tak. Takže spolužáci, pokud byli lepší, jenom učitelé zůstali. No. Já se prostě dělám dobrá, dej. Tak fajn. 13. Co nejhoršího se ti stalo? To tady fakt musím říkat. Já nevím, tak... Co nejhoršího se mi stalo? Skoro jsem umřela a oni mě zachránili. Co mně se nejhoršího stalo? Bydlel jsem u mamky a nějak jsem byl na nádraží v Turnově na terminálu. A vždycky, když mám stres nebo jakoby dřív to tak bylo, nebo úzkosti, deprese, něco, nevím, co jsem měl pravděpodobně úzkost, to už je jedno, tak prostě mám střevní problémy. A já jsem stál a čekal jsem, až buď mi pojede autobus do města, jo, spíš je, mi pojede autobus do města. Ty jsi někde zesra. A já jsem se... Takže já jsem nikam nejel, šel jsem domů se převlíknout, no, a bylo to tak, úplně mi to teklo všude, no. Nebylo to, jak jsi jel domů? Ne. Dobře.
že jsem myslel, že vlak má zpoždění, tak jako, že to nebylo tohle. Jestli to nebylo, že něco přijelo pozdě, ale něco, že vyjelo brzo. Ale bylo to fakt nepříjemný, protože jako nikdy se mi to nestalo, maximálně když jsem byl malý v pleni, ale že by se si... Tak ty říkej, promiň. Jo, já jsem se taky jednou takhle cestou ze školy, protože já jsem nechtěl chodit na klučičí záchod. Ne, já vím, co se ti stalo. Co? To je, jak jsme to kempovali v autě. Já jsem měla průjem, já jsem musela pochodit do lesa, ale to jsou takový sračko otázky. Nejhoršího, co se mi asi stalo, bylo, že jsem z ničeho nic přišla o vědomí, upadla jsem, prý jsem se třásla, přijeli pro mě sanitáci a prý jsem skoro umřela a ani, a pak nezjistili, z čeho to přesně bylo a řekli mi jenom, ať si dávám pozor, že se to může opakovat a od té doby začaly moje úplně psychické problémy a začala jsem mít prostě strach z toho, že když vyjdu ven, tak umřu. Ale teď už vím, jak s tím jakoby pracovat, s tím nízkým tlakem a s tím, když cítím, že asi přijde nějaký záchvat nebo prostě vypnu nebo ztratím vědomí, prostě si venku sedám na zem a... Asi jakoby záleží, jak ten člověk jakoby pochopí, jako to vezme tu otázku, jako co nejhoršího se stalo, to je jako široký pojem. No vidí, jo, a jde o to, jak to pochopíš, jakoby to znamenáš, tak tohle by asi stačilo. A blížíme se k posledním dvou otázkám. Co ti v dětství nejvíc chybí? A to jsem moc nepochopila. Kdyby to bylo co ti z dětství, tak to pochopím, ale v dětství. Nebo co ti v dětství nejvíc chybělo? Jak bys pochopil tu otázku, co ti v dětství nejvíc chybí? Asi tak, jako co mi v dětství teda jakoby chybí, když bych jakoby počítal, co mi v dětství chybělo teda. No tak. Tak mi nejvíc chybělo jakoby úplná rodina, protože já jsem nevyrůstal v úplné rodině a neměl jsem to úplně jakože jednoduchý, což nemá asi jakoby nikdo, jakože každý má něco, ale prostě žil jsem mnou s mamkou a pak vlastně jsem si připravil v jedné etapě mého dětství jako cizí někdo, takže ano, takže mi chybí úplná rodina v dětství. To. To moje rodiče nejsou rozvedení, ale tak jsem byla spíš furt jenom s mámou. Tátu jsem brala jenom jako takovýho toho pána, co s náma občas je. Teď máme dobrý vztahy, ale v dětství prostě... Pána. Táta prostě nikdy nebyl jakoby moc na děti. Ale nevím, no, prostě v dětství mi spíš chybělo to, že nemůžu být sama sebou. Já to prostě strašně potom toužila a našlo to, takže to bych spíš brala. Jako to nejhorší. Tak hele, Niky, jsi poslední otázka, teda... Ty nejseš seš... poslední. Niky, jsi poslední otázka. Ne. Ne, jsi připravený na poslední otázku? Jo. Já už jsem unavená, my jsme dneska byli na Nově a stávali brzo a pak jsem dostala na to video žlutej dolar z vlogu, takže to vyjde až později. Poslední otázka číslo 15, takže jsme zodpověděli všechny, jsme dobrý, protože jsem si... Počul se jí vysprchovat. Čeho v životě zatím nejvíc letuješ? Já ničeho, protože nemá se ničeho prioritovat. To je fakt. Asi jo. Nevím. Ničeho nelituju. Jako pár sraček jsem udělala, ale... To ano, lituju jedný věci, ale to je tak jakože věc, kterou tady nechci úplně říkat, protože by to mohlo někomu ublížit. Jasně, žádný kontroverze. Prostě takový ty sračky běžný v životě, ale nic takové extra. Myslím do tebe, že by ti to mohlo ublížit, jak by víš. Jo, mě. Tak povídej, já jsem. Ne, já jsem jako kámen, řekni mi to. Ne, řekni mi to. Ne, to jsem myslel ze strany tobě, ne, nikomu jinému. A nechci, dobře, aby to třeba si ten dotyčnej jakoby to video viděl a slyšel to a navíc jakoby... Ale víš, že teď si každý, kdo tě zná, řekne, teď jde určitě o mě. Ale ne. No, uvidíme. Fakt ne. Dobře. Takže svých rozhodnutí nelitujte, jestli nejsou tak špatný, že se třeba někoho... Nezabili. No. Nebo to jsem smíli každého. No, já proto jsem hledala nějaký, jako skulinku. Hele, my jsme tady jak z nějakého sitcomu, úplně tady jak takhle stojíme. Hele, se fakt potřebuji vykoupat. Jo, tak se s váma loučíme. Mějte se krásně, Suchozemci. A doufám, že mi brzo zpřístupní to video znovu, abyste se podívali na náš vlog z cesty tam. Tak se mějte krásně a uvidíme se příště. Sledujte mě všude, kde se dá, všechno máte dole v popisku. Na shledanou. Ahoj.